Zdravím, tady je Honza. Dneska máme velmi důležité téma. Velké téma, téma, po kterém jste prahli a žádali ho, tak je dneska konečně tady. A i když mě technika dneska hrozně zklamává, tak já se nedám a stejně to pro vás natočím. Dneska si řekneme o zazimování. Já už jsem spravil stativ, který se mi rozpadl. On je před několika týdny spadl na zem a trošku se tam ulomilo uchycení telefonu, Uh, tak jsem na to musel vzít lepící básku a prostě to přilepit. A ještě bude jeden technický problém, ten si ukážeme hnedka, protože na takový velký téma, jako je zazimování, strašně důležitý téma, uh, potřebujeme nějaký nástroj, na kterém si to pořádně ukážeme. Takže ten nástroj by měl být za mnou přímo. Pořídil jsem si tuhle krásnou, nádherně prohnutou tabuli. Myslím si, že to je asi nějaká novinka. Takže tady tyhle prohyby určitě pomůžou nějakým způsobem uh, uh, lépe kreslit to, co potřebujeme. Jak můžete vidět, tak je to absolutní novinka. To znamená, ty prohyby jsou tam dva. Přičemž i nahoře se můžete podívat, že je krásný prohyb v tom hrníkovém rámu. No, to už se stává. Ale já si myslím, že na dnešek to zájemně použít a já to pak zkusím zreklamovat. Takže zazimování. Zazimování, zazimování, zazimování. Stromky, které máme venku, potřebují zažít zimu. Venkovní je potřebují zažít zimu. To je nejdůležitější. Zatímco vnitřní bonsaje by úplně tu zimu zažít neměly. Pracujeme tady s konceptem, který, kterému se říká klimatická zóna. On není úplně dokonalý, ale může nám přinést určité vodítko, jak se k jakému stromu chovat. Například Česká republika, většina České republiky je v klimatické zóně 6. Hory, ty nejvyšší polohy v podstatě spadají i do klimatické zóny 5 a my třeba na Jižní Moravě máme i sedmičku, což už je skoro středomorské podnebí. Tyto klimatické zóny nám v podstatě říkají, jak moc můžou klesnout teploty zimě. Ale jak už jsem říkal, není to úplně určující. Ale vždycky, když si pořizujete nějaký stromek, tak si můžete v Google vyhledat, do jaké klimatické zóny spadá a to vám potom může pomoci v následných krocích, o kterých si řekneme. Já bych vám samozřejmě mohl vyprávět přesně, co máte udělat s jakým stromkem. Pokud máte borovici, takového a takového stáří, v takové a takové misce, tak s ním můžete udělat to a to a všechno v zimě bude v pořádku. Ale jelikož těch druhů bonsai jsou desítky až stovky, zároveň každá bonsai je různého stáří. Zároveň každý žijete v jiné lokalitě. A ještě k tomu máte třeba jiné podmínky pro zazimování. A když to hledáte dohromady, tak, je, tak jsou tisíce až desetitisíce různých možností, jak přistupovat ke kterému jakému stromku. A na to tady opravdu nemáme čas, aby jsme si všechno vysvětlili. Já jsem se ale nad tím snažil pořádně zamyslet a říkal jsem si, že než vám tady vykrádat přesně který druh, jaký zazimovat jakým způsobem, na čímž bychom strávili třeba tři čtvrtě hodiny, ale je velká pravděpodobnost, že váš stromek by se vůbec tady v tomto výčtu neobjevil, anebo naopak máte podmínky, které by úplně nesplňovaly to, o čem mluvím, tak já jsem místo toho pro vás vymyslel návod, jak si na to můžete přijít velice jednoduše sami. A ještě než se dostaneme přímo tady k tomuto návodu a začneme si to na tabuli pěkně rozkreslovat a počítat v úvozovkách, tak se musíme zamyslet nad jednou věcí. A to jsou právě ty klimatické zóny mrazuzdornost Jenom takový upozorní. Pokud si pořizujete stromek, který si vygooglíte, že třeba, já nevím, plácnu, dupletní, u nás plně mrazuzdorný v našich podmínkách prostě bez problému, na horách možná úplně ne, protože sami víte, že na horách se duby přirozeně zas tak moc nevyskytují, ale je důležité si uvědomit, že ta mrazozdornost platí na stromy, které jsou zasazené v zemi. V zemi kořeny jdou dolů a dostávají se do hloubek, které jsou třeba v našich podmínkách i nezámrzné. To znamená třeba půl metru pod zemí, v našich podmínkách, třeba tady na Jižní Moravě, ta země prostě nepromrzne jen tak. Jo? To znamená, že tyhle stromy jsou na toto připravené, kořeny sahají dostatečně hluboko, to znamená, že ty kořeny prostě neucítí mráz v podstatě. Velká většina z nich, nebo aspoň nějaká část teda. A ty, které zažijí mráz, tak ten mráz není až tak hrozný, protože nad ním je třeba 20 cm zamrzlé půdy, která funguje jako perfektní izolant. To znamená, že 20-stupňový mráz se nedostane do takové hloubky. Ten je možná na povrchu. Ale pokud klesáme půdou dolů, 5, 10, 15, 20 cm, tak ten mráz opravdu razantně, razantně se uh, snižuje v uvozovkách, nebo ta teplota se zvyšuje, s tím, že v té zámrzné hloubce, tam, kde zrovna nám zamrzla půda, tak tam může být třeba minus 2, minus 3. Ale pokud máme stromek v misce, tak to samozřejmě znamená, že ten izolant tam není téměř žádný. Jo? Pokud máte v misku vysokou 10 cm, tak ta promrzne poměrně velice jednoduše. A menší misky je ještě mnohem rychleji a snáš. A proto je důležité nespoléhat se na klimatickou zónu, nespoléhat se na mrazůzdornost do minus 35 stupňů a říct si jasně, mám stromek, který normálně v přírodě vydrží minus 35, vydrží to i takhle v mísce, nemám s tím problém. Není to tak úplně pravda. A proč tady tak sáhodlouze mluvím o kořenech? Protože kořeny jsou v podstatě to nejdůležitější v zimě, co je potřeba chránit. Na podzim se v podstatě míza z toho stromu stahuje do kořenů, kde se uchovává přes zimu, aby strom, tím strom padá i do dormance, do odpočinku zimního. A na jaře se ta míza zase tla, začne tlačit nahoru a strom si začne obrustat novým obrostem. A proto je nejdůležitější chránit kořenový bál. Máme dva základní typy bonsai pokojové a venkovní. Co se týče pokojových, tak tam samozřejmě tu zimu nemusíte zase tak řešit. Pokojové bonsai jsou většinou stromky, které jsou stropů až subtropů a oni by v podstatě neměli zažít mráz. Některé vydrží 10 stupňů nad nulou, některé dokonce můžou jít i k nule a podle toho se k ním chováme. U pokojových bonsai přes zimu nejlepší je daty někde na dozimní zahrady, na balkon, nebo je nechat prostě jen tak na okně, hlavně, aby na ně nešel mráz. To znamená, nebudeme dávat nějaké velice choulostivé bonce třeba k oknu, které otvíráme na ventilaci a proudí tam mrazivý vzduch v zimě. Tohle dělat nebudeme. U pokojovek je důležité vědět, že oni rostou celoročně. To znamená, že i v zimě, i když ne tolik, protože nesvítí tolik slunce, nemají tolik živin třeba tak nerostou až tak moc, ale stále rostou. To znamená, u nich je stále důležitá zálivka, protože ten odpar vody tam je rozhodně větší než u venkovních bonsai v zimě. To znamená, zálivka je důležitá a můžeme jí trošku přihnojovat. Ale samozřejmě důležité je světlo. To znamená, pokojové bonce rozhodně nedáváme někam pod schodiště, nedáváme to do chodby, nedáváme to někam, k, prostě patří to k oknu. Jo? Mělo by na to jít prostě přímý slunce, aspoň trošku, chvíli přes den, Nejlepší samozřejmě bude jižní okno. Na severním okně uh, toho světla moc nebude. No a hlavní téma samozřejmě jsou venkovní bonsai. U venkovních bonsai je potřeba řešit šest faktorů, které budou ovlivňovat, uh, jak se k ním budete v zimě chovat. První je oblast. To znamená, že žijete na jihu Moravy, nemusíte to řešit zas tak moc. Žijete v Krkonoších, žijete na Šumavě, Máte tam hrozný mrazy, budete to muset řešit víc. Další je lokace. A lokace, tím myslím, vaši lokaci. To znamená, žijete v bytě, žijete na domečku, máte zahradu, máte zimní zahradu nebo e, chatu, cokoliv. Tohle je potřeba vzít v potaz. Je potřeba vzít v potaz v podstatě, jaké máte nástroje na zazimování. Třeba máte skleník, máte foliovník nebo nějakou e, boudu venku, a nebo máte prostě a jednoduše jenom balkon. Třetím faktorem je teplota. Je potřeba si uvědomit, že teplota v zimě, obzvlášť naše zimy, poslední roky, jsou velice nevyrovnané a jsou velice chaotické. To znamená třeba během Vánoc, loni, bylo snad skoro 20 stupňů a byla to hrůza, já jsem chodil v tričku. Ta teplota je hrozně důležitá v tom, že ty stromky musí zažít zimu. A pokud je dlouhé období, kdy je teplo, tak některé ty stromky se můžou probudit, můžou pojmout podezření, že už je jaro a můžou začít pučet, což je obrovský problém, protože jakmile přijdou mrazy, tak ty pupeny prostě zmrznou a ten stromek bude mít obrovský problém, aby to vůbec přežil. Dalším faktorem je slunce. Potřebuje váš stromek slunce, potřebuje ho hodně, potřebuje ho míň přes zimu, řekneme si. Jedním z nejdůležitějších faktorů je vítr. Zimní mrazivý vítr dokáže napáchat mnohem více škody než nízké teploty. A jako poslední, tady mám vlhkost. To je důležité taky, zejména proto, protože e, třeba jehličnany nebo neopadavé stromy prostě potřebují nějakou vlhkost i přes zimu. Opadavé stromy té vlhkosti nepotřebují tolik, e, protože nemají samozřejmě žádný odpar, protože nemají listí, ale ta vlhkost je stejně pro ně důležitá. A někdy je voda velice důležitá e, v tom, aby vám zachránila stromek. A to si taky řekneme. Takže co se týče oblasti, Můžeme mít buď to hory, můžeme mít nížinu a nějaký střed, něco mezi tím, jo. Co se hor týče, velká nevýhoda toho, že jste na horách, je samozřejmě ta, že tam klesají poměrně v razantně teploty pod nulu. Ale zase máte jednu obrovskou výhodu oproti nám třeba v nížině, kde my nevidíme sníh už několik let pořádně. A to je právě sníh. Sníh je naprosto bez diskuze nejlepší izolant, který můžete mít a sníh nejlépe ochrání vaše stromky před tuhými mrazy. Ale samozřejmě, pozor zase, mnoho sněhu může vaše stromky poškodit. Třeba jalovce, borovice a tak dále, pokud na ně napadá hodně sněhu, můžou se začít prostě lámat větvičky. Takže na tohle dávat pozor a případně z těch vrcholků toho stromu ty, ten velké množství sněhu raději jemně prostě sklepat nebo nějak prostě odstranit. Ale co se týče kořenového balu nebo misky, tak tam ten sníh určitě je vhodný. Nedokonalosti oblasti, kde žijeme, kde bydlíme a kde máme naše bonsaje, můžeme svým způsobem vyřešit tou lokací. To znamená, kam tu bonsai dáme. Můžete mít třeba skleník. Skleník je naprosto perfektní, protože do skleníku můžete naházet všechny svoje bonsaje v podstatě a dá se říct, nemusíte se o ně skoro starat. Pozor, skleník má ovšem svá úskalí. Za prvé, neprší tam, takže budete muset zalívat sem tam. Za druhé, když přijde teplé období, tak skleník musíte prostě otevřít do kořán, aby pořádně větral, aby tam nebylo moc velké teplo. A pokud přijdou opravdu jako teplé dny v zimě, kdy je třeba fakt 10-15 stupňů, tak nejlíp ty bonce zase vydělat ven radši. Pokud žijete na bytě, tak můžete mít balkon. A teďka, balkon, máte ho zasklený nebo ne? Protože zasklený balkon zase tam je ta teplota mnohem vyšší než v nezaskleném. A je potřeba to řešit, protože pokud přijde teplý den, tak na tom balkóně, který je zasklený, může vzniknout v podstatě skleník, a může tam být daleko přes 20 stupňů. A bonsai, pokud je, pokud je to takhle dlouhodobě, několik dní až týdnu za sebou, tak ty bonsai se zase můžou probudit a následně můžou zmrznout a uschnout. S lokací se pojí všechny další faktory. To znamená zejména teplota. Pokud je zasklený balkon, pokud máte skleník, pokud máte foliovník, tak tam může vzrůst opravdu razantně teplota přes den a může poškodit stromy. Je potřeba to nějakým způsobem vyvážit. Slunce dokáže napáchat poměrně vrazantní škody na opadavých stromech. Je to z toho důvodu, že pokud je teplý den, vyleze slunce, ohřeje ten stromek, který na sobě nemá listí, to znamená ohřívá přímo tu kůru, ohřívá přímo kmen, větvičky a tak dále a následně přijde noc, kdy klesne teplota třeba na minus 5 stupňů, tak v podstatě ta roztažnost materiálu, který je ještě v mnohem křehčí, protože v něm není míza, může způsobit praskliny na tom kmeni, na těch větvičkách, může se tam dostat nějaká nemoc a ten stromek může utrpět poměrně razantní škody. To znamená třeba na slunce si dáváme u opadových stromů velký pozor a v zimě opadavý strom já bych dal radši do stínu. Jak už jsem říkal, vítr zlobí nejvíc ze všeho. Nevěřili byste, jak rychle dokáže vítr třeba v létě způsobit vyschnutí substrátu a v zimě zase ten, ten ledový vítr dokáže ten stromek poškodit opravdu velkým způsobem. A velkost samozřejmě, jak jsem říkal, je také důležité řešit. Ale to si povíme všechno. Pokud teďka vím, co všechno ovlivňuje ten stromek v zimě tak můžu stanovit nějaké čtyři zhruba otázky, na které si potřebují odpověď. To znamená, kde žijí, jaká je tam zima, za druhé, jaké mám stromy. Je to hrozně důležité, nejenom druhy, ale také, jak jsou vyzrálé, protože jinak se budu chovat k sazeničce nebo k mladému semenáčku a jinak se bruchovat k velkému vyzrálému stromu. V čem ten strom je? Je v malinkaté místce, je v obrovské místce, je ještě stále v kontejneru, Tohle je potřeba vzít v potaz. Za třetí, co mám k dispozici? Mám ten balkon, mám ten skleník, mám aspoň nějakou boudu, nemám vůbec nic z toho. A poslední otázka, kterou je potřeba si klást, a to by bylo nejlepší, kdybyste tohle vyřešili ještě před zimou, tady tuhle otázku, je jak se přizpůsobím. A je to zejména kvůli těm chaotickým zimám, kdy prostě chvilku může být dvoutýdenní mráz, pak přijde hrozná obleva, prostě dva týdny je 10 stupňů, pak napadne půl metru sněhu, pak to zase všechno roztaje, pak za tři týdny hrozný mráz. Jak se přizpůsobím k tomu, těm měnícím se podmínkám, aby ty stromy stále byly ve svém komfortu, v pohodlí a aby se jim nic nestalo. Všechno tohle si teďka ukážeme na pár příkladech a pak budeme pokračovat dál. Takže, příklad číslo jedna. Mám 60-letý dub, který je zasazený ve velké, v obří, keramické misce plné substrátu a žijí třeba v Nížině, tam, kde já, tady na Jižní Moravě. V tomhle případě by mám, vám můžu říct naprosto jednoznačně, že s ním nemusíte téměř vůbec nic dělat. Nejlepší, co pro ten strom uděláte, je, pokud ho máte někde vyvýšený na výstavce, na nějakém podstavci, dát ho dolů ke zdi, aby na něho nešel ledový vítr, dát ho někam do závětří a bude naprosto v pořádku. Tohle bude absolutně stačit. Ale na stranu druhou, příklad číslo dvě: Žijete v horách, pořídili jste si malý japonský javor, který má, dejme tomu, 3-4 roky, je to ještě v podstatě semenáček a je zasazený v malém místě. Samozřejmě, takovýhle stromek, který nemá takovou mrazovzdornost, jako třeba ten starý dub, je potřeba takový stromek chránit mnohem lépe. To znamená, kořenový bál bude potřeba určitě zaizolovat za nějakým vhodným způsobem. Ten stromek určitě nesmí být někde na větru. jo, Určitě na zem, prostě nejlépe do stínu, chránit uh, před větrem, chránit před sluncem, chránit před výraznýma uh, rozdílama v teplotách. A teďka do toho vstupuje samozřejmě, co mám k dispozici. Takový javurek. Uh, máte skleník? Perfektní, můžete ho dát do skleníku a můžete ho i zaizolovat v tom skleníku. Pak akorát dávat pozor, aby při opravdu teplých dnech prostě ten javor se nezačal probírat. Větrat, případně ho vydělat na chvilku ven. A samozřejmě zalívat. Ale nemáte skleník, tak máte, třeba máte nějakou boudu na nářadí, kam aspoň trošku svítí slunce. A rozhodně bych ty stromky, prosím vás, nedával třeba do úplně temné garáže nebo do úplně temného sklepa. Jehličnany rozhodně ne, protože jehličnany potřebují to světlo i přes zimu. Ale přece jenom i ty opadavé stromy bych nedával úplně do temna, protože nemyslím si, že to je úplně vhodné. To znamená, ideální by byla třeba, pokud máte garáž, kam svítí aspoň trošku slunce, máte tam, máte tam nějaké okna, tak třeba tam. Ale zase, samozřejmě, nesmí tam být moc vysoká teplota. Nebo třeba máte právě boudu na nářadí, kde máte nějaké okýnka, abyste tam samozřejmě viděli, tak třeba i tam. A vůbec nejlepší samozřejmě v tomto případě je do toho určitého místa si dát i teploměr, abyste viděli, okolik je tam třeba tepleji, než, než je venku. Jo? Třeba já japonský javory nechávám, my jsme na Jižní Moravě, já japonský javory jenom prostě schovám dolů pod moje lavičky, které mám na bonsaje a tam jsou celou zimu. A jim tam naprosto v pořádku. Nepoškodil se mě snad ještě žádný. Ale za to jednoletý a dvouletý semenáčky všechny dávám do skleníku a pilně kontroluju, aby prostě v horkých dnech byl skleník naplno otevřen, aby tam mohlo profukovat, a aby nebyly poškozeny. A samozřejmě, že v tom skleníku je i zalívám. Zalíváme teda i venku, pokud dlouhou dobu je sucho, neprší, stejně to zaliju, aby ten substrát prostě byl vlhký. Ne přemokřený, ale to máme asi všichni vyřešený, prostě bonce by vždycky měly být v kvalitním substrátu, který, je, který má dostatečnou drenáž a má dostatečnou schopnost odvodu vody. To znamená, že nikdy by tam žádná přebytečná voda neměla zůstat. A na to si samozřejmě dejte určitě i pozor, pokud budete dávat třeba mladé stromky, si dáte do nějaké velké mísy, na nějaký tác, nebo máte venkovní bonsai třeba na balkóně a máte je v podmiskách, tak dávejte samozřejmě pozor i v zimě, aby tam nezůstávala voda a aby v podstatě ty stromky nebyly namočeny ve vodě, protože můžou začít uhnívat kořínky a ten stromek prostě uhnívání kořínků v zimě je Hotovo. A teď se ještě povíme o tom, jakým způsobem teda ty stromky vlastně můžeme chránit. Stupeň číslo jedna je nedělat vůbec nic. To je pro opravdu ty staré stromy, které jsou ve velkých nádobách, které nepotřebují vůbec prostě žádnou starost. A třeba je máte vystavené i tak na svých podstavcích, že na ně nejde ani odnikud ledový vítr. V tom případě naprosto v pořádku. Typ 2 můžou být stromky, které jsou které nejsou zas tak staré, které třeba jsou trošičku náchylnější, tak takové stromky aspoň dáme pod tu lavičku, dáme je na zem, dáme je trošku do stínu a dáme je mimo ledový vítr. Typ 3 jsou stromky, které kromě toho, že je sundáme na zem a dáme je někam do stínu, tak je musíme ještě zaizolovat. Izolaci té misky můžeme vyřešit několika způsoby. Můžeme třeba uh, dát si misky do... Velké přepravky. A k té přepravce prostě nahrnout nějaký materiál, který to bude izolovat, nebo můžeme tu uh, přepravku vyslat, ať už nějakým uh, miralonem, bublinkovou folií, uh, slámou, čímkoliv takovým. Jenom vás prosím o jednu strašně důležitou věc. Prosím vás, nikdy si nezasypávejte stromky spadaným suchým listím z podzimu. To listí totiž může být velice nebezpečné pro vaše stromy, protože to listí může obsahovat různé houby a zárodky, všech možných prostě potvor, které se vám dostanou prostě do toho kořenového balu, dostanou se vám na ten stromek a můžou ho potom následující rok zahubit. To znamená, pro nás listí tohle prosím nedělejte. Pokud chcete použít nějaký takovýhle biologický v uvozovkách materiál, kterým to zaizolujete, zaizolujete tak jak říkám, použijte jutu, Použijte slámu, použijte štěpku dřevěnou, použijte třeba mulčovací kůru, která je nebo měla by být nějakým způsobem v pořádku, ale hlavně ne listí. Pokud budete izolovat svoje misky třeba do toho miralonu, do nějakého e, polystyrenu nebo do něčeho takového, tak vždycky si dávejte pozor, aby vám tam nevznikla v podstatě uzavřená nádoba, která by akumulovala vodu, když to budete zadívat. Protože zase mohlo by to fungovat úplně stejně, jako když to dáte na ten potác, prostě začnou uhnívat kořínky. Pokud máte více stromků, tak absolutně nejstandnější způsob, jak je pořádně zaizolovat na zimu, je se skupit je. Dát je na zem a pěkně se skupit k sobě, pěkně natlačit k sobě, samozřejmě, abyste nepoškodili větve. Ale když na sebe doléhají jejich misky nebo baly, tak dohromady si tvoří stejně jako do kravíček, si prostě tvoří teplíčko s tím, že samozřejmě zjistíme, odkaď fouká ledový vítr a na tu stranu jako zeď, jako bariéru dáme odolné stromy, jako jsou třeba borovice. Jo, prostě to, co je fakt odolný, tak dáme na tu stranu a případně i z té strany to můžeme ještě trošku zaizolovat a následně za ně pěkně se skupíme všechny stromky. Ale to je samozřejmě jenom pro případy, že těch stromů máte opravdu víc. A co se týče třeba nejchoulostivějších stromků, jako je třeba azalka, Uh, tak tu můžete ještě přetáhnout flísem nebo nějakou jemnou tkaninou, můžete jí dát okolo uh, přes ten stromek, aby ten mráz přece jenom prostě ty, ty, listy tolik nepoškodil. I když pokud vám začne trošku opadávat azalka v zimě, tak se toho rozhodně neděste, protože azalka je tak jakoby poloopadavá. Jo? Něco z ní opadá, uh, zůstane pár lístků v úvozovkách a proto je tak krásná, protože potom na jaře první, co z ní vyleze, tak jsou květy a je to prostě koule květu, pak se k tomu přidává to listí. Další věc, pokud třeba na svých jalovcích přes zimu pozorujete, že začínají hnědnout, tak se rozhodně neděste, protože ono je to v podstatě pro ně takové opálení. Jak, jak, se stahuje, jak se stahuje ta míza a ty tekutiny v podstatě z toho jehličí, tak to vydatné zimní sluníčko, které nás třeba na horách dokáže opravdu jako těžce spálit, tak ono v podstatě opálí i ten jalovec, a ten jalovec trošku zhnědne, ale nebojte se, on zase na jaře prostě krásně zezelená a bude se mu dobře dařit. A jak jsem říkal, nejlepší izolant může být sníh. To znamená, pokud žijete opravdu v oblasti, kde máte dostatek sněhu, tak můžete dát svoje stromky prostě na zem do různých přepravek a zasypat v podstatě sněhem. Ne úplně celé ty stromky, ale prostě vyplní ten prostor okolo sněhem. Spousta lidí také své bonsaje vyloženě zakopává do země. To znamená, udělají otvor v zemi, do té země strčí i tu misku, celou misku z bonsají a na jaře to zase vytáhnou. I tohle je způsob, ale já osobně tady tento způsob nemám moc rád, protože, protože i, i tímto způsobem někdy se můžou do těch bonsají dostat nějaké nemoci. A přece jenom já to mám radši víc pod kontrolou ale jinak jako všeobecně proti tomuto způsobu vůbec nic nemám a myslím si, že ten způsob je účelný je a je určitě efektivní. To znamená, zkusme si to ještě jednou zhrnout. Uvědomte si, kde bydlíte, jaké tam máte zimy, jaké jsou v zimě výkyvy. Za druhé, popřemýšlejte nad tím, kde vlastně žijete. Máte dům, byt, co tam máte k dispozici? Následně řešte každý stromek separátně, Jakou teplotu by měl vydržet? To znamená, jak moc by měl být odolný na mráz. Následně řešte, jestli je dobré mít ten stromek na a nebo ne. Jak jsme se bavili, Jehličnany versus opadavé stromy. Určitě své stromky chraňte před prudkým zimním ledovým větrem. Bez debat. A nezapomeňte vašim stromkům dodávat i vlhkost. Venkovní stromky rozhodně přes, přes zimu nehnojte, protože potom se vám opravdu může stát, že prostě ten stromek bude mít. Uh, bude mít živiny, přijde teplý den nebo teplý týden a ten stromek vám obraší prostě v lednu nebo na Vánoce, což rozhodně nechcete. A hlavně se snažte vždy přizpůsobit aktuálnímu stavu. Neřešte to takovým způsobem, že na podzim váš stromek prostě uh, zazimujete, tak, jak si myslíte, že je to nejlepší a celou zimu se o něho nebudete starat. Ne. Rozhodně ta starost v zimě není taková jako starost v létě. V létě musíme kontrolovat miliardu věcí, vedro, zalívat prostě úpaly, spálené stromy a tak dále. V zimě je ovšem stejně potřeba na ty stromky myslet a sem tam je zkontrolovat, sem tam je zalít, pokud je to potřeba a hlavně kontrolovat ty stromky vzhledem k počasí, které panuje venku. To znamená, pokud jsou opravdu tuhé mrazy, prostě přijde nějaká studená fronta, kterou jste, u vás, kterou jste ještě nezažili u vás prostě, tak běžte a ty stromky zaizolujte víc. Vždycky s tím můžete něco dělat přes zimu. Jo? Naopak, pokud prostě přijde strašně teplá fronta, tak, tak ty stromky nenechávejte v zavřeném skleníku, nenechávejte je v zavřené zimní zahradě, kde prostě ty teploty dosahují ještě třeba o 10 stupňů víc, jak, jak, jak venku. To znamená, pokud je venku 15 stupňů, tak ve skleníku můžete mít klidně 25 v zimě. Jo? Na to pozor. A poslední možná moje taková rada je, nerozmazlujte ty stromky. Prostě oni by měli něco vydržet. Mají zažít zimu uh, a rozhodně není vhodné je svým způsobem rozmazlovat. Pokud mají zažít zimu a ti zažijí, potřebují ty mrazivé teploty. Opadavé stromky potřebují mrazivé teploty, protože ta mrazivá teplota mu, ten, ten mráz mu řekne, ano, už je to tu, už je zima, jdu odpočívat. Zhodím listí, hodím se do klidu, hodím se do spánku, proberu se na jaře, jo? Pokud opadavé stromky prostě necháte, dáte je už teďka na podzim někde do skleníku nebo takhle, budou zmatený, prostě budou mít z toho problém a pokud vy je nenaučíte v úvozovkách, stejně jako naše děti, pokud, pokud je prostě nenaučíte uh, nějakým podmínkám, ve kterých by měli žít a budeme jim to neustále jakoby zlehčovat, tak potom taky může přijít situace, kdy si jednou za deset let řeknete, no tak jako já to letos už tu zimu nebudu řešit, ten stromek už je jako hodně velký a on vlastně by aj měl zažívat tu zimu, takže já mu nebudu tak moc dopřávat, tak ten stromek už taky ale může být zvyklý na prostě úplně jiné podmínky přes tu zimu a potom i změna té teploty prostě výrazné, výrazná mu může velice ublížit. Možná ještě jenom jeden tip na závěr skrz zalévání stromu. A proč je důležité v zimě? Protože uh, ty stromky hodně často, když v zimě odejdou, tak oni takzvaně vymrznou. To znamená, mají velice suchý substrát, kde není vlhkost a kořeny nejsou ničím izolované a ten mráz na ně může mnohem snáš a může mnohem snáš poškodit. Ale pokud třeba, pokud třeba přichází velice studená fronta, třeba teďka je venku plus 5, plus 10 stupňů, a vy víte, že za dva, za tři dny přijde hodně studená fronta a teploty prostě klesnou na minus 10 stupňů, tak třeba to nejlepší, co můžete udělat pro ty stromky, je pořádně prolít vodou kořenový systém. Protože pokud je tam dostatek vlhkosti a dostatek vody, tak ta voda, když zmrzne, tak funguje taky jako izolant pro ty kořeny. To znamená, že i tohle je dobrý způsob, jak pomoct svým stromkům, aby zvládli zimu. A dávejte pozor, na tu vodu dávejte extrémně pozor, nemyslete si, že jakmile začne podzim, jakmile začne zima, tak nemusíte zalévat své stromky. Pokud je suchý substrát, měli byste jej zalít. Takže co bych vám ještě tak řekl na závěr? Pokud máte stromky, které jsou u nás doma, běžně tady rostou, tak všechny tyto stromky, pokud jsou dostatečně velké už, dostatečně vyzerále, tak je stačí dát dolů a případně trošičku zaizolovat. Pokud jsou menší ty stromečky, tak je možná zaizolovat trošku víc. Pokud jsou to opravdu sazeničky a jsou už to nějaké křehčí druhy, jako třeba japonské javory, azálky nebo třeba cedry. Mě spoustu cedrů odešlo v zimě, malinkatých semenáčků mě odešlo v zimě proto, protože zmrzlí. Nechal jsem je úplně venku. Od té doby, co je mám přes zimu ve skleníku, tak jsou jak vyměněny. Naprosto bez problémů. To znamená, mladé stromky ještě nikdy potřebují dostatečnou ochranu a tu nejlepší ochranu třeba těm mladým stromkům můžete dát v nevyhřívaném skleníku. Bavíme se o nevyhřívaných sklenících samozřejmě. Pokud skleník nemáte, tak je dejte aspoň, zaizolujte jim trošku, ten, ten, bal, nemusíte rozhodně ne z vrchu, jo, prosím vás, z boku, z boku pořádně zaizolovat bal, případně i trošku ze spodu, ale to vyřešíte tím, že to položíte na zem. Zaizolujte to, dejte to někam do stínu, někam kam nefouká, nechte je tam odpočívat a bude jim dobře. Ale pokud by vám přeci jenom něco z toho nebylo jasné, nebo ten systém prostě byl e, divný, e, neúplný, nepochopitelný, tak ozvěte se mně na e-mail, tady do komentářů prostě, na e-mail, na telefon, prostě SMS-kou, přes, přes Facebook, spojte se se mnou jakkoliv, já pokud budu mít čas a, a že si pro vás ten čas udělám vždycky, pokud můžu, tak vám milé rád odpovím a můžeme to spolu jakoby bez problémů vyřešit. Ale já pevně věřím, že s tímto návodem se vám už nikdy nestane to, že byste tápali s tím, jak zazimovat váš stromek. Samozřejmě je důležité taky to přizpůsobení se. Uh, pokud pro, pro ty z vás, uh, kteří žijí v horách, v mrazových kotlinách a může se stát pár nocí v roce, kdy teploty prostě klesají až na minus třeba 35 stupňů, jo. samozřejmě buďte na to připraveni, na takovou alternativu a dejte ty stromky prostě schovejte, jo, všechny, všechny. I, i ty, které jsou u nás prostě naprosto přirozeně. Uh, radši je schovejte, protože, jak jsem vám říkal na začátku, prostě je to o tom, jak promrzá ta půda. A pokud uh, budou, bude v podstatě kořenový bál uh, stromku, i velkého prostě statného stromu, bude vystaven prostě teplotám kolem minus 30 stupňů, takže už je to opravdu velice nebezpečné. A takový stromek si potom schovte třeba do, do nějaké té boudy, nebo, nebo, nebo případně i do garáže prostě. Dokud, tam, dokud, dokud, ten stromek prostě nepřetáhnete z minus 20 do plus 20, tak je všechno v pořádku. A pokud má být dvě, tři noci po sobě, kdy je prostě extrémní, extrémní zima, ale třeba přes den to jde k nule, tak třeba schovte ten stromek jenom na tu noc. Já vím, někdy to může být jako by hodně práce, ale, ale pokud máte stromek, který je prostě obrovský, starý, tak bude určitě i hodně drahý. A já si myslím, že svoje auto se taky snažíte chránit, takže je určitě vhodný ochránit i ten stromek, to za prvé. A za druhé, v zimě stejně není za stolik venkovních aktivit. Nejezdíte moc k moři, samozřejmě jezdíte na hory. Já doufám, že i tohle video pro vás bylo dostatečně podnětné a dostatečně inspirující, protože vy a vaše komentáře pro mě jsou neuvěřitelně inspirující. A já jsem moc rád, že už je mám tolik odběratelů a, a že jsou moje videa čím dál oblíbenější. A jsem za to hlavně rád proto, protože doufám, že spoustě z vás ty videa opravdu pomáhají a posunou vás někam dál a budou vás motivovat a inspirovat. A to je, to je moje poslání tady na YouTube pro vás, aby se tohle dělo. Takže já se budu těšit u dalšího videa. Uh, myslím, že se podíváme na nějaké stromky a budeme řešit další strašně zajímavé věci. Takže se mějte krásně, užijte si víkend, uh, já myslím, že je babí léto zrovna, i když já to předtáčím, ale... Uh... <laughs> Ach jo, Maria. Oh. No já jsem jenom chtěl říct, že předpověď vypadá hezky na víkend, ale, ale kdo ví, co se jak pokazí. Takže se mějte... <laughs> <laughs> no, přepojit na víkend vypadá hezky, tak doufám, že si ho pořádně užijete, že budete dělat něco na svých stromkách. A pokud ještě stromky nemáte, tak si určitě pořiďte. stojí to za to. Ať se daří a mějte se!